Takže já vás vítám u dalšího mého nekvalitního videa. Moje jméno je Lukas Games a dnes budeme pokračovat ve hře Volání k Tulu. No aby toho by nebylo málo, tak jsem, jak jsem minulé části říkal, že bych udělal ještě další část, tak jsem ji bohužel neudělal, protože co Bůh nechtěl, tady jsem posledně skončil, že ano, v této části. Tady jsem se s vámi rozloučil, nicméně. Zapomněl jsem si to uložit a v domění, že jsem si to uložil, jsem prostě pokračoval tadyhle dál a tady nastal ten velký run s tou příšerou, s tím Shoggothem. No a já jsem to nestihl, ona mě chytla a víte, kde jsem až zase začínal? Přímo tam, kde v podstatě zase mě ten marš prostřil přes hlavu a já jsem zase musel zabít, nebo respektive zpomalit, hodit do toho čerpadla tu příšeru znova. Takže opět. Celé jsem to musel dělat znova, takže moje idiocie opět zůstala neposkorněná. Takže tak. Uvolni to. A teď jdeme na to. Oh shit. What was that? Zahynul jsem opět. A takhle přesně jsem zahynul, myslím, i předtím. Akorát s tím rozdílem, že jsem tam měl uložený. Dobrá. Takže ještě jednou, teď jsme tady. Já myslím, že ty dveře musím zamknout. Nebo respektive zavřít, jestli to půjde ovšem. Jestli to ovšem půjde zavřít, nevím. Mimochodem, už jsem si objednal zdroj, takže dnes je neděle, takže možná, že ji... Že mi dorazí v pondělí, dneska neděle, takže zítra by mohl evidentně přijít. No, já jsem měl zavřít ty dveře, ne, pitomec. Takže tak, no takže mi dorazí a já vím, Dobrý. Už nejo. Ale každopádně hodl na začít tuhle tu hru, takže to určitě upgradenu až potom. Teď nějak, opravdu ne. Hlavně chci mi všechno dokončeno tak, jak mám jít. A uvidí se posléze. Nicméně hodně jsem se zdržel, ale aspoň dneska odpoledne jsem udělal tu část právě s tím Shoggothem, kdy jsem ho zabil a přišel jsem si uložit tu sekci, aby to měl v pohodě, abych byl připraven na natáčení dnešní části. Uvidíme, jak to dneska půjde, je teprve 9:30, tak možná natočím ještě něco, zítra mám odpolední, takže bych eventuálně mohl dneska být trošičku déle tady a natočit tak 2-3 epizody. Uvidí se. Každopádně jsem rád, dokonce i můj kamarád, kterého jsem v minulé části zmínil, tak byl mi poděkoval za kolaboraci, takže samozřejmě nemá zač. A my půjdeme dál a sejmeme už konečně tu potvoru. Akorát teďka jsem zapomněl přesně, kudy to je. Zase pochopitelně. Takže musíme najít zase někde. Úplně někudy jinudy. Už vím. Blbec. Tak, je to správně. Must be the main route down to electrolysis. Tudy. Tunelem. Pak myslím, že půjdeme do toho, konečně do toho výtahu k těm bočním vrátkům, kde prostě se dostaneme dolů do té výtahové šachty a odopademe. A půjdeme potom dál a toho Shoggotha. Já jsem se snažil asi zničit. Nebylo moc pěkně a já zase začínám bláznit. To se mi vůbec nelíbí. Ajajajajajajaj. Ale co mě jako opravdu nejvíc ještě naštvalo, abych dokončil myšlenku, bylo to. Vstávej! Že jak potom dostaneme se do té výtahové šachty, tak tam potom dlouho není žádné úložiště. Jakože fakt tam není dlouho nic. Takže já vím, že jsem tu sekci chtěl strašně kurevsky dlouho. O, už to máme otevřený, super. Fajn. Kde teď? Au. Do toho nemůžu jít. Mám vůbec jít tudy? Do prdele. Zkusím podívat sem. It's locked.
Musí to být vědně tudy. Hromě to mi tak sere, že už jsem to tak dlouho nehrál a nevím. No tady ty blbečku slepej. Tak, tudy. Další turbínou. Další ventilační šachtou. Ale ten pazvuk nesnáším. Dej už pokoj. To nevypadá dobře, já se začínám bláznit. Nech mě bejt, nech mě bejt. Jo, jsme tady. Bláznil. Asi bude lepší odsud vypadnout. I gotta get out of here now. No, dobrý, zavírá se to. Sedí mi ucho. Dobrý. Tak teďka vítám nahoru a zkusím jít do těch bočních dveří. Kurva, jsem se lekl. To je humus. What? A co jsem měl teda udělat? Ne! Nevadí, já to střihnu, dostaneme se až tam. Tak, teď se musím odsud urychleně dostat, ale jak? Začíná tady rablotat. Si mačka na ten chudel. Na ty dveře, takhle. Jsem ten, jsem ten půl. Ah, Mr. Walters. I see you made it at last. Seems Marsh managed to give you the slip. Fortunately, we had him picked up as he tried to flee. Ježišmarja, ale mám pěkný jedno. The order of Dagon will make you pay for this over. I am confused. I am Dagon. Get this ugly bastard out of my face, Agent Hopper. Yes, sir. Come on, Marsh. Move it. Hoover, you got to evacuate the building. There's something down there. All in good time. Ještě mám furt ty pazvuky, ty vidiny ze hry. Ještě furt mluvím z cesty. It must have been for the elevator panel, giving access to an additional floor at the very foundation of this refinery. All my agents are busy planting explosives to flatten this place to the ground. I want you to find a way down there. Check it out. Not a chance. I already told you. There's something down there. I barely got out alive. I made it clear back at the asylum, Mr. Walters. I don't make requests. Okay. But I'll be needing another gun. Okay. Stal jsem bouchačku. Tak teďka zase najít ten výtah. A jít do spodu. To musím... Aha, my jsme vyšli úplně jinudy. Takže musíme jít... Myslím, že tudy to bylo to Gčko. Jo, myslím, že jo. Snad to... Snad to jenom, ale každopádně se to ještě uložím. Fajn, 20.43. A teď myslím, že tady to začne. Tady už totiž... Tady, jo, ještě trpíme. Tak, cik, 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 paráda. A jdeme na to. Teďka tady zase zavratí, pochopitelně. Uj, na tuto sekci si moc dobře pamatuju, poněvadž tuto sekci jsem dělal strašně dlouho. Teďka postupně poláme dolů. No, věř tomu, já jsem tady byl déle než 30 minut, když jsem to hrál. To trvalo sakra dlouho.
Takže teďka vím, že ještě nastane autosave někde, to až dole úplně myslím, a pak začne sranda. To jsem dělal hodně dlouho, protože já vím, že tam mě prostě něco vždycky zablokovalo. Prostě jsem se nemohl dostat dál a já už přesně nepamatuju si, co to bylo. Tak teďka skočím na žebřík. Zlato. No tak pust se. Strange. The gold is an odd whitish color. Je to falaš, ne? Těžko říct. No tak. Au. Prdele, zase jsou mi nehnáty. Tak, můžem zafačovat. Zadlahovat. Co tomu říká zadlahovat? Udělat provizorní dlahu, sádru. Jo, tady je ten autosave. No, obávám se, že tohle to bude asi na dlouho. Ale myslím, že už mám aspoň máme bouchačku. A to je všechno, co máme. No ale možná tady byl někdy nějaký skrytý safe, už jeden jsem našel. Tam předtím v té věži, nebo v té nádrži na vodu. Takže je možné, že tady něco najdem. Už je těžko říct, ale teďka jsem úplně zapomněl. Kudy jsem měl jít. Bylo nějaké tlačítko, co jsem spustil, ty dveře začaly jakoby jiskřit a já tam střelil a ono se to otevřelo. Otázka jestli. A tak to jsou ještě dobré dveře. To se až potom. Vlezeme nahoru pěkně a teďka to začne být zajímavý. Musíme uvolnit ventily, respektive najít klíč a potom uvolnit ventily. S tou párou. A to vám říkám, že tady je to takové bludiště, občas já ani nevím kudy jít, jo, takže mě potom mě to nemějte za zvě. Jo, to je ono, poudění plynu. Já musím najít ty plynovody, no. Já musím to vypnout ještě. Otázka, jestli tam zase nevletí zpátky. Dobrý. Teď to můžu přejít, ale myslím, že potom už to nešlo. Musím najít ještě jeden valve nebo něco. Odkroutit to a potom to začít kroutit tady všude, abychom tu příšeru oddalili. Respektive zase přesunuli někam jinam, ale... není to jednoduchý, mě dělalo problém strašně velký už jenom najít ten klíč, ten hasak, kterým se to otevírá. Na tož pak ještě uvolňovat ty ventily. Nevím, jestli nebylo lepší radši si dolů. No, tak to je asi nic. Dobrý. Tak, další dveře otevřeme, a tady jsou další ještě dveře. Z toho mám blbej pocit. Tak. Dobrý, vyváznul jsem zatím v pohodě. Hlavně se uklidni, chlapi. Hlavně klid. A, máme klíč. The body's cold. He must have been, he won't need this anymore. Parada. Teď nevím, jestli tady na hlavě někde nebyla lékárnička.
Uvolníme. Tak a jdeme uvolňovat ty ventily. Teďka bude problém to zase najít, že? Myslím, že ne. Další tam je zase ta ruka. To chapadlo zase spíš. Tak. Hromě ty sluchátka mi tady s tím drátem seru. No, nejde. Uvolním a teď by to mohlo jít. A ne, já musím vlastně ty... Stačí, když ty jednotlivé... Věci tady. Odkroutím. Jdu z tohle. Jenom párkrát zatočíme jemně a dobré. Jenom jednou jsem zatočil. Je. Že se dostávám halušky. Hrame, jdi už pryč. Já vím, že jak to tam to, tak teďka už to tady zůstane. Ne? Rada. Stihl jsem to. A teďka ještě potočíme těma dalšíma. It's a valve for controlling the flow of gas. Tak jednou povolíme. Ještě tady tenhle ten. I can't turn the bolt with my bare hands. Cik, cik. Teď by to myslím mohlo stačit. Dvojka, trojka, čtyřka vypuštěna, teď se musím dostat nějak zpátky a střelit. What the fuck? Co mi je? Já lapám po dechu nebo co? Proč umírám? Proč skomírám? Já nemůžu dýchat nebo co? Co se to se mnou děje? Já ztrácím vědomí. To jsem ještě nežral. Co se to se mnou děje? Jaké divné. Mám slabý puls. Dělám jenom dvě jemné rány. Nic, přátelé, já se pro tuto epizodu s vámi rozloučím a u další části, respektive na epizodu, se s vámi rozloučím a u další části začnu tam, až budu vědět, kde pokračovat, protože já musím se teďka dostat zase k té hlavní bráně a od té hlavní brány potom otevřít tu druhou, do které vystřelím a v podstatě tím, že jsem tady vypustil tu páru, tak ty dveře explodujou a já budu moci pokračovat dál. Jo, takže to jenom pro úvod, už jsem na 30. minutě, takže já se pro tuto část tady s vámi rozloučím, doufám, že se vám tato část jakž takž líbila a uvidíme se u další, takže do popisku videa dám samozřejmě odkaz na můj kanál, na můj Ask, na můj Facebook, no a to bude z mé strany všechno, takže se mějte krásně a ahoj, čaves.